A vy, vítám vás u dalšího videa, jmenuji se Getfire, vedle mě stojí Šedran. Jo. A dnes budeme hrát Pixel Time na serveru Pokeballer, stejně jako minule, předminule, předpředminule a vždycky Yay, předtím. Pixel Time. Kam dneska jdeme? Dneska jdeme do Mount Moon. Use HM01 Flash, nemám HM01 Flash. Ty máš HM, ty jsou rozházený, nebo ty spíš ten ruky s těma HM jsou rozházený po celém světě, ty. Funguje to tady nějak divně. Hele, tady stojí, počkej, on má level, jo, 25, dobrý. Ale já bych to viděl, že to bude tím způsobem, že až dostaneme to HM, jak si můžeme vrátit potom na ty místa, kde jsme viděli, tady ty cenouky, a že za to dostaneme nějaký odměny. To je možný. Teď ten Golbat mě úplně hexuje, jo. Mě konfuznul a dvakrát jsem se udeřil, dobrý, je po něm. Hacky, to je jasný, používá hacky Sulošta. Jo no, Sulošta hacky, cože? Něco takového existuje? Jo, spolužák s tím tenkrát hackoval nějakou pračku, nebo co říkal? Wow. Nevím, jak to udělal, prej nahackoval pračku. Hackoval pračku? Co jí udělal, hele, ždímala celou dobu? Já nevím, čověče, jo, ale on to byl tenkrát takový blbec celkem, ale... Tam to rozjel, hele, na dvojnásobný otáčky. Potom dívali, co to praška dělá, ty. Víš, co bychom mohli rozjet za debatu? No, hoď to sem. Což by bylo možná trochu zajímavější než pračka, teda nahackovaná. A druhý stadion. Co si myslíš, že tam bude mít místo? Teď jsme tam viděli Broka, ten má jednoho Pokémona navíc a má tam nějaký TMK na tom. A vyvinutýho Geoduda, takže co by mohla mít místo? A tady je boss. Jo, a to je Pokémon boss. A já jsem tady prohrál, takže já si jedu healovat a jdu na něj znova na šeška. Hurá do toho. Proč to ne, mě na hlavu nikdo... Tady zmátím bossa, hele, na jednu ránu. Easy XP. Hyper Potion, Paralyze Heal. Co dobrý. Však ty pokebaly. Počkej, jako boss trenéra, nebo boss Pokémona? Boss Pokémona, jsem tady smidl. A jo, to je dobrý. Tak, teď k tý městy, hele. Úplně jasný Pokémon by mohl být Starby, čo? To tam podle mě určitě bude, no. S největší pravděpodobností bude mít Ice Beam. Potom Water Pulse a něco dalšího. Recover tam určitě bude mít. No. A nějaký jasně. Psychický možná by mohl mít, aby udělali víc OP. No, dejme Psy Beam. Dejme tomu, že Psy Beam. Takže to bude jedna výzva. Potom, možná, že se jí podařilo vyvinout toho tu Goldin, takže bude mít Seekinga, dejme tomu. Seekinga, pak by mohla být možná Goldaka, ne? Dejme tomu, nebo nějakého Poliverleta, Polivreta. To zní dobře, hele, tady uprostřed toho jezera, tak je tady Pokeball. Na tom, hej, target, jo, ono je hezký, že jako se mnou mluvíš o jezeru, jo, ale... Tady je výběžek a uprostřed tak je Pokeball. Takže ty jsi nešel nahoru do kopce. Já to tady procházím celý a jsou tady dva trenéři. Jo. Vypadá to jak raketáci. Bas raketák. Jesse! James! James! Jo. Nandáme to všem! Mňau. Jo, ještě bychom tady měli najít vlastně ty dva Moonstony, že jo? Mhm. Možná, že mají nějaký, hele. Jdem rozsekat. Tak já jdu já rovnou začnu tamhle toho druhého, Ekans. Tak oni mají jenom jednoho Pokémona, že jo? Oni mají každý jenom jednoho? Ano. Ne, počkej, on pořídil dalšího. Wow, odposledně. Je burec. Bude nadupanej. Jo, tady na mě vytáhl ještě Sheldra. Jo, kde vzal Sheldra? No, já nevím. Cheaty. Tak, dostal jsem mu. Sulošta určitě. Jasný. Ať už se ten super salát konečně naučí nějaký listový útok. Ten člověče, je úplně jasný, že se učí jenom takový ty prášky uspávací paralizací. No. A že ti takhle bude trolit. Mě trolí každej prostě. Že bych tohle vylečil, to bych mohl, že jo. Pojď ven. A tak. Nebo no. Tak víš co, tak tam jdi ty, mistře, majme třeba, ty máš listový útoky aspoň, ne jak tamhle. Ne, ráno. Ne jak tamhle super zelí. Hele, dostal jsem, jo, jeden Moonstone. Nice, tak to za každý dostaneš jeden a potom můžeme rovnou vyřešit ten quest. Tak já se stejně pak musím jít ohýlovat, tak aspoň to vyřídíme najednou. No, to je po cestě.
Jo, jenže Mr. Mime zase nemá psychický útoky. Tak má dva moonstony. Máš dva moonstony, já ještě ne. Vidíš to, proto koukáš na všechny věci okolo. Protože potom takhle nacházíš ty questy. Aha, je vypočítaný. Takže Geodude chce boj. Možná, že by tady mohlo být něco speciálního, ty za Pokémony. Tak zpátky k té debatě, hele, o tým jste, že myslím, že budeme mít jenom tři Pokémony, nebo tam přihodíš to týho? Hele, podle mě by klidně mohla mít čtyři, aby to bylo trochu silnější. Protože Brock měl taky tři, víš co? No, právě. O jednoho, když Misty taky měla původně dva. Jenom já myslím, že měla tři, ne? Starmie a Goldie. Ne. Záleží, z čeho to bereš. Já to beru podle Fire, tak tam to neměla. Z anime, ne? Z anime, tak tam... No, tak anime je... chujovina. Tak trochu, ale tak nějak je na tom založený tento. Hej, tady je boss, rare, ale já ho nesundám. Jak nesundáš? Sundej ho. Level okay, 38. No, vidíš, to jde se... Já tě pohlídám, aby ti... Jako myslíš Pokémon boss? No. OK. A kde seš? Před jeskyní. Hnedka před jeskyní. Drží ho, co to jde. Musíš okay, rychle přijít. Běžím za tebou. Už běžím. A nedáš ho náhodou? Kdybych teďka začal, tak jo. Tak jsem nezačal, prej. OK. Jsem tady. To je tvůj. Ještě ne, počkej, ještě tady mám jednoho, prej. Okej, je tvůj. Dobrá, Acrobatics. Já jsem měl všechny načlí hrozně. A je dole. Jo. Dobrý XP. Fighting game, X-Defense, X-Special Defense, pozor, a Calcium, co chceš? Co z toho chci, tak myslím si, že to kalci vypadá nejlíp z těch blbostí. OK. Kde seš? Já běžím zpátky zatím Oakovým. Jo, s těma Moonstonama. Aha. OK. Hned budu ti v patách. Ať se nemusíme už potom vracet. Dobrý nápad. Tak. Co by mě ještě zajímalo, to jakým čtvrtýho Pokémona bude mít Misty. Jestli budeme mít čtyři Pokémony. 2000 a Moonstone, jej! Dobrý, jej. Mluv. Za dva Moonstone. To je warp. Co jsi říkal? Ne, že mě zajímá, co bude mít Misty za dalšího Pokémona. Jestli budeme mít čtvrtýho Pokémona. Já věřím, že by to mohlo být Poliwrath. Poliwrath? Bojové a vodní by mohlo být. A že budou umět nějaký zase Thunderbolty nebo něco takového. To určitě. Tak s tím přepokládám, že tam minimálně dva Pokémony budou mít Ice Beam na travní Pokémony. To jo. Potom, no určitě. Potom na elektrickýho nějaký zemní útok, to je úplně jasný. Nějakýho Mudkippa, ne? No, mohlo by být, že jo. To jako nevtipkuj. Nebo tam vytáhne tu Gekise, ten je její podle anime, ne? No, tak přece jenom to je vodní stadion, že jo. Já vím, právě to jako nepředpokládám, že by tam něco takového vytasili, ale... Jako podle anime by to bylo správně, jako nepředpokládám, že si to vezme na stadion. Tak kde seš? Běžím dál v té jeskyni a jdu asi rovnou do kopce, ne? Tam tu levou stranu už máme prohledanou. Já, okej. Okay. Furt zdrhat, jo. Vytasí to kalcium. Vytasím ohníváka. Asi jakého ohníváka? Ne, to je z jednoho... Tady to byla ta jeskyně, ne? Nebo možná zatím, jak Ash našel toho Charmandra, ne? Charmandra našel dost... Oni ty cestu šli nějak úplně jinak v anime. No, oni tam třeba hle, jako procházeli jednu ulici třeba 8 epizod. Jo, to jo, ale že oni nešli tak, jak se třeba opravdu chodí ve Fire, to oni to šli jinudy. A jinak měli pořadí některých gym leaderů. Ano, jsou to síčáci. Sabrinu myslím hodili mnohem dřív, než... Když bylo Sabrinu, můžeš jít dřív, ale měl bys jít až jako šestou. Víš to? No Sabrinu tam ještě hacknul. Sabrinu hacknul, protože ho porazil Pokémonem, který ani nebyl jeho. Jo no.
tomu se jako nedá říkat, jako že porazil, jo. On jenom rozesmál jako tady. Jo, on jí rozesmál Pokémonem, který nebyl jeho. To byl dobrý šašek, hele, tak jako dobře jsem se pobavil a tady máš odznak, GG. No tak Ash pořádně nezískal žádný odznak v podstatě. Jo, Ash tam furt prohrává hlavně ty ligy potom. No, to je druhá věc. Už jsem tě rohnal. Švihnul ti tady na zem kalci, až se probereš z toho boje, jak to se bereš. Ježišmarja. Wow, to byl dobrý záběr. To mi nedělej, kámo. Tak, a přicházíme k Route 4. Není tady asi někde, je, díky za kalcium. Není tady asi někde poblíž střediskou, že jo? Zatím jsem nic neviděl. A ta cesta je určitě kam vede. Ta Tý cesta krásu. Určitě kam vede. Co má tady ten? Zatím Spearow a Fearow. Ten Pelipper si tu úplně tahá. Možná, že ne tady toho. Počkej, on má Fearow level 30. Tak jo, jdu se pryč. Tohle, tohle utočit nebudu, protože mám mrtvýho bleskosvoda. Růst. Je to dobrý. Růst. To je to, jak healuje půlku života, ne? To je to, jak healuje, no. Okej. Zavodíme Supersonics. A tady je malá holčička, která má level 10, tak tu bych mohl zvládnout. Dobře ty, tyjo. Přejde přes trestance, tyjo, jde do malý holčičky. O čem to vypovídá? Která má něco společného s desítkou. S čím? S desítkou. Jo? Okej. Okay. Počkej, ty chodíš na holčičky level 10. No, jako... Ej. To přejdeme mlčením tady to. Nemá rád holky, ale když se objeví level 10, ne, okay, nemáme to rozdílat. Ale asi radši nemáme zabíhat do nějakých větších podrobností, jo? Myslím si, že... Ještě by z toho něco vzniklo. Hele, tady je Water Gym. Vidíš to, už jsme tady. Tak já jdu hnedka na středisko a potřebuji se dohýlovat. Válce rychlost. Půjdeme to rovnou zkusit ten Water Gym. Vlastně, dáme tomu první pokus, hele. První pokus, potom... pokašlep to a... No. Pojď najít ale středisko se mnou. Tady přes most. Pěkný gym. Jo, vypadá dobře, já jsem si pro ně myslel, že to je nějaké Casino Royale, nebo něco takového. Já bych řekl, že to je cirkus, hele, z dálky. Ta-ta-ta-ra-ra-ta-ta-ra-ta-ta. Ne? Přesně. Souhlasím. Něco takovýho. Já našel středisko. OK. A jdu rovnou do stadionu. Super. Není čas ztrácet čas. Potkal jsi nějaký questy po cestě? Neviděl jsem všichni nikdy žádný vykřičník. A právě že jaký ne. Tamhle jeden vidím. Tak já k němu rovnou zaběhnu si ho vyzvednout, co po mně chcou. OK. Kam jsi běžel za tím mostem? Přeběhni most, uvidíš před sebou rovně takovou vysokou černou budovu s kupulí. Nebo ne, ani je vysokou, prostě takovou normálně vysokou a má takovou kupulí. Dobrý, jsem našel. Ježiš, a je tady basa raketák level 35. Stará paní. Hej, asi jdem. Prosím, zastavte jí. Já se jdu nejdřív uhýlovat Pokémony. No tak já nevím, tady to nevypadá moc pro mě dobře. Ale zastav jí, jo. No tak to zkusím Weezing level 35, pro začátek to... No, musíš tak... pomoct tí starý dámě. To začíná moc dobře. Tady ten starý vypadá, teda tady to Pocket Center vypadá co dobře zevnitř. Musím říct, že ty stavby vypadají luxusně. Ach jo. Dáváš jí? No právě že ne, proto bych, to bych takhle nevzdychal, kdybych ji dával. To je level 35 jenom, hele. Co mi říká, že i Misty bude mít level 35. Jo, taky mám takový pocit, no. Ok, já se jdu zatím podívat nahoru. On mě vanhituje, on mě všechno povanhitoval. A co má? Weezing, Weezing level 35, nevím jestli má ještě něco dalšího, ale každopádně Weezing level 35 je na mě trošku moc a tímto se odklízím. Barák bohužel zhoří, starý paní jsem nepomohl.
Ryb, ty, nejhorší hrdina. Rybarák. A teďka jdu na misty, jo. Na takovýhle blbosti nemám čas. To, že tady hoří chalupa nebo něco, to je úplně mimo mě. Taký papičky v hořících domech, koho to zajímá, jdu pryč. Jdu pryč, přesně. Jo, máš ještě Golbata. Máš ještě Golbata, ty jsi už sundal to Vizinga, jo, ty máš vlastně ty vyšší úrovně, že jo. A tam mám ty 25+, že jo? No, ty tam máš ještě Heky Sulošta, mě to je jasný. Heky Sulošta. O, Acrobatics, ty jo. To dává docela. Ok, papír. Papír versus nůžky. Nope, moc to nevyšlo. Magikarpe, běž. Splašni ho. Oh, sakra, snažil se. Tak jako ten barák oficiálně schořil. Ani jeden jsme ho nedokázal dostavit, takže... Hej, a co je tohleto za blbost? Jako já jsem vešel do Water Gymu a tady nikdo není. Velmi zajímavý. To byl zase jenom nějaký prank? Pravděpodobně ne. Ale třeba dělá něco jinde, Misty. A nebo druhá možnost je, že nevidíš NPCčka. Nebo. To je takový ten book jako. Jo, ono máš i downstairs, to je jasný. Stairs, ok. Já jsem tady obešel celý horní patro a nevšiml jsem si, že to vede i dolů. Cool. To mi nemůžete dělat, kluci, tohleto. Můžou, hele. Tamhle nějaký plavec. Zabij ho. Jemu za hlavu, hele, potom horou vody. Má level 34, jo, takže to bude chtít nějaký intenzivní trénink, člověče. Už je to tady. No, bohužel. Jo. Promluv si s Tomem. Tom nic neříká. Tak kde máš tu cestu domů? Ježkovi oči. Tak jako první pokus na Misty, jako dobrý. Jo, podívej ho. Goldak, to je Misty, ne? No jako, asi by měla být, já jsem, už jsem sundal prvního, jo? Jsem no, má Starmy. Má Starmy a předtím měla něco, o Goldaka měla předtím. Ale to je jasný Misty. Je to jasný, jo. Změnila pohlaví, jo, rozjíždí to tady. Tyba, ty já dávám takový pecky. Ježišmarja, kde jsem to vzal takový nimič? Dej ho. Super Sonic. Já doufám, že se, já teďka čekám jenom, že se zabije. Teď byl confusnutý. To si moc nevyšlo. Onyx. Dobrý Onyx, ale. Ryb super salát. No, tak jsem... Tak intenzivní trénink, hele. Tak jsem ve středisku. Bra, tak první odhad jako dopadl dobře, má Goldaka. Má Goldaka, má Starmy, jo, to jsme typli, a dál jsem se nedostal. Aha. Ten Goldak mě snižuje obran. Jestli čak. Je měl kviketek, tak je pojem. O, on má Aquajet. No, on má Aquajet, on má všechno. Ach jo, co teďka mám dělat já, než ty prohraješ? Kdo říkal, že prohraju? Já se aspoň podíval na toho dalšího Pokémona třeba. Já jsem se taky podíval na toho druhého. Jako já myslím toho dalšího. Jo, ty se podíváš... Ona mě spálila s Kaldem? Wow. Nevím, teda asi budu trénovat na ty silnici po cestě, no, jakože. Tamhle jsem našel další vykřičník u mostu, u dalšího mostu. To má ještě nějakého speciálního Pokémona na tady to. Nugget Bridge Trainer. Confuse Ray, ok. Prošel přes Confuse. Wow. Skal, další popálení, wow. Ok, už jsem mám na co vymluvit, to bylo nešťastný. Magikarpe, zachraň to, spaleš. GG. No, co to? Luxio se vyvíjí. To je. Wow. Tak já rovnou hele tady trénuju, že jo. Co mezi tím ty děláš? Já tady taky trénuju. Výborně. Na Nugget Bridge. Takzvaný Nuggetový most. Mhm, pochopil jsem.
A z Luxa je Luxray. Když on to má polivirla, co mám poslat na polivirla? Tak zatím jsem toho moc neviděl, ale chtěl by to nějakého rychlého elektrického nebo travního Pokémona. Máš něco? No. Nic, co bych zatím viděl, jakože co by bylo použitelný. Pikachu. Já mám Pikachu. OK. Jenom ho musím potrénovat. Jaký level? Mám ho myslím nějakých 17, 18. Že bych šel zachránit tu paní znova? Zkusím to. Zkus to. Babi, jdu zpátky. Ježíš Maria, já tady prohraju na tom nuggetovým bridži prostě. To jsou slabý levely. Co je tady vedle? Babička, počka. To si děláš srandu, ne? On mi dal prostě furia takem za jakých 60. Taková šílenost. Nice. Tam ještě dalšího, co si děláš stranu? Co ho odnaučím? Asi Watergun, ne? Já nevím, co máš. Co se vyplatí víc, Quick Attack nebo Watergun? Podle toho, co máš jako další útoky. Mám Water Pulse. No, to je lepší než Watergun. Cože? Destiny Bond? Sranda? A teď používá Maka? Já už mám jenom Onyxe, lol, rip. Ta borka má 3 Pokémony, minimálně. Tak taky ještě nebude taková sranda, co? Bude velká sranda. Jo, tak já nevím. Auč. OK, Magikarpe, věřím ti. Oh, rip Magikarp. Já potřebuji vytrénovat toho Pikachu, jenže problém je, že tady není nic, na čem by si to dalo dobře potrénovat. To víš jo, můžeš grindit v lese. Cirkulian City Bike Store. Asi tady nedostanem kolo, co? Možná boty. Jo, jasně, já už na něj teďka nemyslím, můžu to otočit znova. Sice je to z questu, ale myslím si, že to tak asi... Ještě, když je to z questu, tak bych mohl, ne? Co máš na mysli? Na tom Nugget Bridge, já jsem totiž dostal na budku. Dobře ti tak. Jo, dobrý, můžu otočit znova. A dál? No, dostal jsem na budku a... A teďka potřebuji na něj jít znova. Myslím si, že dostal na budku zase, protože se mi to nepovedlo. Mám nějaký quest na tom Nugget Bridge? Jo, tam je porazit všechny, co tady jsou po okolí. Aha, tam na to je potom vyběhne rival, ne? Měl, ne, rival by měl vyběhnout před Nugget Bridgem. Kurá do toho, kolik jich tady je? 5 by jich mělo být. A tady vidíme jenom toho raketáka. Oni jsou potom dál za mostem, podle mě. Kolik price? Dej mi price. Hej, proč je dává na jeden hit? Prostě to není normální, ale... Hele, Karabra. To chytám. Pojď sem. Myslím, že má teleport. On mě teďka prostě nejvíc vyvan hitoval. Sakra, jak jsem ho nehitnu. Ryb. Ryb Karabra. No nevím. Já to možná vidím na konec dílu, co vidíš ty? Já tady možná ještě zkusím odchytit tu Karabru. Dobře, zkus odchytnout Karabra, já se přiběhnu k Nugget Bridge a dám si to s ním ještě jednou. Ryb druhá Karabra. Ty jsi ho vůbec zabil, nebo co? Ne? Vlastně, na jednu ráno. OK, dám ti Razor Leaf, přežij to. Ryb třetí Karabra. Ty jsi u toho mostu? Já jsem u mostu, no. OK, tak já se tady zastavím a klidně to tady můžeme skončit. Já ho ještě jednou zkusím, protože toto... Tady je další Karabra, chceš? Evidentně ne, protože do mě jde ten borec. Jo, tak já zkusím tu Karabru. Zkus to. Jo, tak se mi teleportovala. Dobře ty. Se jaký teleportuj, hele? Je tamhle. Na té cestě. Takže bych zkusil tady toho maníka zatím. Můžu ani zautočit? Můžu.
Jo, mě se to laglo. Děláš si kozí. Ok, dobrý, dobrý. Už jsem myslel, že jsem... Já jsem někoho chytil 3 tyka, dobrý, a dvě z nich jsou stejná natura. Už jsem si říkal, že ta třetí taky bude mít to samý, ty, ale dobrý, je to otočený. Dobrý, víš, jak jsem předtím otočil na jednoho toho maníka? Ok. Jasný. No, tak... A spadla mi ta hra. Ještě pořád na něj útočíš. Ne, tak ono mi to vzalo, že jsem na něj... No, dobrý. Ono mi to vzalo, že jsem na něj jakoby zautočil. Už nahráváš? Jo, jo. Dobré, jsme zpátky. Ej. Hej, prostě nevím, ten Charmeleon mi tady zase dává jako one hit. Co to je? Já jsem si tady mezi tím odchytnul 3 karambry z 8 a tohle je konečně nějaká použitelná, že si nechám. Tak, Charmeleon vedle Charmeleona vedle Charmeleona. Vedle Canterbury. Co z toho vznikne? Dej crunch. Ten zrovna mám, no. Já se taky myslím. Ježiš, on má sucker punch, ne? Zase ten Raticate je taky docela dobře overpowered. Jo, no. Ještě dá kritik, ne, prostě. Ten Mr. Majta ani nemusí chodit, GG. No. Šílenost. Ale Pikachu. Je taková velká bomba, tyjo, že bychom s tím mohli klidně zapíchnout tady tu epizodu. To jo. Au! A Pikachu to taky dostal. No, vyvíj tak... Vyvíj si ho, jo? Nebuď jako Ash. No, musel bych prvně sehnat ten šut. Aha, dobrý, tak to nezapíchám. Jetfire odchází do Pokécentra. Tak, nejlepší Pokémon za tady tu epizodu? To je samozřejmě Pikachu. Pikachu, jo? Taková šunka? Lidi ho vždycky chtěli ti raketáci ukrást, on nemůže být špatný. A to možná je Pikachu X, hele, ale ten je jenom speciálně Ashův. Pikachu X, to mám z toho, no, whatever. To je speciální Pikachu, hele. Ale já bych řekl, že to Starmie bylo lepší. No, to asi jo. Myslím si, že ta Starmie byla lepší než všechno, co my dva máme oba v inventáři. A ty jsi vyhrál ten odznak, nebo ne? Ne, mě ta Starmie jaký sundala. Taky tě sundala Starmie, no. Že bude teďko muset proběhnout nějaký intenzivní trénink, ideálně na level 35. A já jsem teďko při Pokécentru. A jak jsem v Pokécentru, mám mají tady bazén. Kde jsi ty? Já jsem na mostě. Už jsi běžel tam? Tak proč jsem běžel sem, když ty běžíš tam? Jsem chtěl ukončit epizodu, ne? No taky můžem, ukončit na tom pražském mostě. Už zase fajtíte. Au, použil na mě body salam. Ale pěkně se brání, Mr. Mime. Čověče, ty tu epizodu ukončíš tak dlouho, ty, že mám docela nutkání to tady ustřihnout. Jo, až tak. Yes! Yes! Můj super salát má listový útok. Wine Whip, za 30. Bullet Seed. Tak. Chceš rady to ukončit? Ještě ne, musím dobojovat. Ryb salát. Takže, tohle bude teda všechno pro můj epizodu, děkuji, že jste se na ní podívali a nazdar. Jo, já vám taky děkuji, že jste se podívali. Já to ještě schválně jako pro diváky, víš co? Natahuju. Můžeš. Au. Musím... Mě už zbývá snad jenom kousek, abych ho porazil. Nevíš, kolik jich měl. Hodně. Ten byl dobrý. Ten byl dobrý. Aha, na XP. Ale já jsem taky dobrý. Na XP? Na všechno. Ne, on tam má další Raticate. To si děláš srandu! Já už to vlastně vím, teď já jsem se k té Raticate dostal už předtím. Další Raticate pryč, vyhrál jsem. Yes, je to tam. Konečně. Už tady zapícháváš tu epizodu? OK, zapíchávám epizodu. Já už jsem to ještě porazil, ale říkal jsem i ten quest hotový. Dobře, děkuji vám, že jste se podívali. Pokud
se vám líbilo, zadechte like, můžete odebírat, mě je Šadrana a děkuji vám a ahoj. Zdar.